To musíš postarat já. Co bude? Ty se úplně tady nabízíš pořád. Pameleš! Že se nechci ty prasátku. Ví prostě to budou, ne? Asi. Ty, Pavle, nechceš fakt pomoct ještě? Ne, prosím tě, o tebe ne. On díku s tím mu nepomůže. Jdi mi do prdele, podívej se, jo. Ty prostě jak má skroucený na té ruce, ty vole. Já když to vidím, ty vole. Ty si prostě jdi vyřešit to zrcátko. Dal jsem jednomu jedinému člověku whisky, vole. Já jsem dříve, vole. Nebuď druhej. Já to neřídím. Co být to? Ale Honzo, já se nechci jak dělat, ale nikdo dá to lepší. Tohle já to vím, ale aspoň. Ale to není nic proti vám, papi. Víš jo, to není nic proti vám. A teď půjď dělat co? To je prostě při hranolky, rybí. Kapří. My to poznáme ještě. To děláme z těch lidí. A teď si vezmi, jaký novináři jim přijeli přes noc, jo? Teda oni kdyby věděli, ty vole, že tady nebude co plastat, tak nepřijedou. Ale i když ono je pravda, že Eva a Vašek, ty vole, nejsou novináři, víš? Máš co být? Máš tamhle, no, si učíte pivo. Asi mám. Chceš jiný? Ale já nedělám děkuji z oblača. Já to všechno vnímám, rozumíš, jo? Už prodají na placety. No ještě ne, on se tají. Komu to hraje?